etapa, či spíše letecký den je za náma. Skutečné závodění začne až zítra za Úsvit. Počkej, to zní jako pozvánka na popravu. Pro mnohé skončí Dakar právě v náručí peruánských dun. Pojď si udělat tady záběr, prosím tě. Jaký mám pořádek náběh? Honza sází na jistotu a řád. Díky tomu už 3krát dojel Dakar až do cíle. Za to Ivanovi Jakešovi dokážou každoroční pořadatelské brikule s pravidly řádně hnout žlučí. Dnešná RZ má čas, já nevím, 9 minut, ale v overále má 39 minut. To je věc, čo? Pořadatelská firma ASO dokáže s pojmem sport doslova divit. A se závodníky se hraje jako s loutkama. Ten přejezd byl takový hektický, zase pořadatel to zase tak krásně spočítal, že jsme se nestihli ani převlít před startem pomalu. Takže klasika, narychlo. Rok od roku se tak Dakar vzdaluje původní myšlence svého zakladatele a čím dál tím víc se podobá klasické rally. Tak ještě rozhovor na webovce a na kotě. Výjezdy z bivaku na spojovačku bývají obsypané fanoušky stejně jako RZy. Mnozí z nich sledují celý závod a přesouvají se od bivaku k bivaku, aby mohli alespoň přes plot pozorovat střípky ze života velké soutěže. Aby taky ne, vždyť v provinčních jihoamerických městech je Dakar jediná významná událost v celém roce. Do míst, kam jindy jenom čas od času někdo zabloudí, se nahrne na 2,5 tisíce závodníků, mechaniků, novinářů a personálu soutěže, kterým na paty šlape mnohem početnější armáda fanoušků. Podívaná je už na samotnou logistiku závodu. Mezi bivaky se pohybuje 30 pořadatelských vozů, 6 autobusů a několik helikoptér. Denně se v bivaku vypije 12 000 půllitrových lahví balené vody a sní 1,5 tuny potravin. Ovšem pro týmové mechaniky za volanty asistenčních kamionů je to vše jen každodenní rutina. Cestují od bivaku k bivaku, od benzínky k benzínce. Bílé vrcholky peruánských dun ostře kontrastují s poměnkově modrým nebem. Z jejich výšky si zatočí hlava snad každému. Na rozdíl od afrických ročníků v Jižní Americe najdete fanoušky i na dunových úsecích rychlostních zkoušek. Dav diváků se pohnul, adrenalin se vlévá do žil. Nechápu, jak můžou motorkáři tu dřinu vůbec vydržet. Už jen z představy, kolikrát za den spadnou a musí těžký motocykl znovu zvedat, mě rozbalilo celé tělo. I když závodníky od cíle soutěže v chilském Santiagu dělí dlouhých 12 dní, bojuje se naplno už v Peru. Výsledek každé etapy totiž rozhoduje o tom, kdo bude zítra polikat prach a kdo prošlapávat stopu. Smůla nedělá rozdíly mezi začátečníky a profesionály. Jeden z favoritů, Elder Rodriguez, zůstal stát v dunách s prázdnou nádrží. Naštěstí s pomocí přispěchal jeden z fanoušků a poskytl benzín ze svého motocyklu. Na Dakaru v nouzi pomůže třeba i David Goliášovi, jako v případě Tatrovky Tomáše Vrátného, která před rokem uvízla na vrcholu duny.
Stačilo jen trochu cuknout a 9tunový Goliáš byl z písečné pasti venku. Ten příběh má ovšem i jednu skrytou pointu. Peruánec Hans Samalvides, který svou bugy pomohl Tatrovce z prekérní situace, je sám upoutaný na invalidní vozík. To je pohodička. Pěkně ve stínu, pod paraplíčkem. No, ona by tě ta představa o pohodě rychle přešla. Fotografové denně najezdí téměř tolik kilometrů, co samotní závodníci. V prachu pak dlouhé hodiny loví obrázky sužování rozpáleným sluncem. Království za kousek stínu. Nic jednoduchého není ani najít dobré místo na sběr obrázků. No jo, jen se někam postavíš, hned ti někdo vleze do záběru. A čím je to místo na trati dramatičtější, tím více to na něm rojí povykujícími fanoušky. To chce nejen dobré oko, ale i pevné nervy. Máme tady ale prvního zástupce královské disciplíny, Holanďana De Roye s kamionem Iveco. Pohyb závodníků v rozježděném písku tak trochu připomíná pohyb vosy v medu. K vyproštění z pasti může pomoct moderní vychytávka, zabudované hydraulické nohy. S přibývajícím časem se na trati promísí i kategorie a závod se stává napínavější. Ještě, že to bylo poměrně do měkkého, s kamionem by to dopadlo hůř. Dobře to zná zrovna Martin Kolomý. Letos se mu na Dakaru naštěstí podobné nepříjemnosti vyhýbají. Velkou roli v tom hraje fakt, že jede s chladnou hlavou. Když se jeho 9tunový kolo se začne zahrábávat, nezmatkuje. Trpělivě odpustí vzduch z pneumatik a po chvíli jede dál. Těžká noha na plynu se nevyplácí. Vykopat po nápravu zahrabané monstrum totiž dá zabrat i zkušené posádce. A na trati většinou najdeš pomocnou ruku pouze na konci vlastního ramene. A jak vidím, Nissan je zpátky na kolech. Ještě pozbírat kousky karoserie a může se jet dál. Dříve, než se dopředu nacpou prášící kamiony. Teda tahle vlnící se bugina vypadá jako z úplně jiného světa. Stejně jako dunová čača Tomáše Vrátného a jeho zelené partnerky. Kde se na trati vyskytnou nějaké komplikace, tam se dříve nebo později objeví létající hyena, čili pořadatelská helikoptéra s podvěšenou gyroskopickou kamerou. Bez její práce by však byly večerní sportovní zprávy jen nudným přehledem výsledků. Staří mazáci, třeba jako Marek Spáčil, raději sází na jistotu a v klidu si jedou vlastní stopu mimo rozježděný písek. Letitá Liaska si už sice nemůže brousit zuby na medailová místa, spolehlivě však prožene mnohem mladší a výkonnější soupeře. Třeba Iveca holandského týmu, který před rokem na stupních vítězů vystřídal roky kralující ruský tým Kamaz. A je, závada. Naštěstí se ale projevila až na spojovačce. Z motoru teče voda proudem, vypadá to na prasklou trubku chlazení. Zřejmě důsledek zápasu s Dunama. Vody je ve vesnici naštěstí dost, stejně jako ochotných pomocníků. Zdá, že jak by to furt teklo. Že se mi zdá, jak kdyby to pořád teklo, že to je nekonečné. A jsem to cítil, víš? Ale jsem si to nekonečné. Tak?
Konečně se peruánská policie chopila nějaké smysluplné činnosti. Nošení kýblů s vodou jim navíc spraví figuru. Pro jistotu se ale cestou do bivaku nebude Marek Spáčil příliš vzdalovat od Tatrovky Tomáše Vrátného. Inu v nouzi poznáš přítele. A v blahobytu přítelkyni. Jako staří husité staví denně týmoví mechanici svou vozovou hradbu, která je má alespoň trochu ochránit před všudy přítomným prachem. Vzácná chvíle klidu před příjezdem závodníků je poslední šancí ke krátkému odpočinku. Inu, pták je zrozen k létání a mechanik ke dřině. Občas se v mechanika neplánovaně změní i závodník. Třeba Honza Veselý, kterému vzala šanci na dokončení letošního Dakaru elektrická závada. A během 5 kilometrů se z toho stal nepojízdnej vrak. Jeho cesta do cíle etapy na laně za kamionem měla fatální důsledky. Při tom tahání, když mi Tomáš Vrátnej pomáhal, jsme udělali víc škody než užitku, ale to se v těchto chvílích moc nepočítá. Já jsem několikrát spadl a než to Tomáš zjistil, tak táhnul motorku 100-200 metrů bez řidiče a to pro tu motorku bylo poměrně devastující. Z toho plyne poučení. Nenech se táhnout o 800 koní silnějším strojem, ze kterého navíc není pořádně vidět dozadu. Vypjatých situací je Dakar prostě plný a tak někdy nezbývá, než to brát s humorem. Usmívejte se, zítra bude hůř. A pozítří už možná ani nebude. Zdá se, že Honza není jediný Čech, pro kterého dnes závod skončí. Každý den, jeden den do Dakaru je vždycky takový prasečník, že se stane všechno na jeden den. Takže si doufám, že jsme to vybrali a že už bude klid a že už budeme závodit. S jakýma zprávama se z rychlostky asi vrací Martin Kolomý. A Deroj s Aldou asi půjdou si stěžovat. Jak to? Protože tam nešlo neuhnout vůbec. A furt 140, 100 doraz. No a vymetli jsme takovou díru zase. Je to teda bude ještě teď. Jo? A to normálně šlo do vzduchu, nám kapota, buchla zpátky okno a zavřela se zpátky. Ach jo, kdyby tak Martin tušil, jaký pověk se kolem událostí na dnešní etapě spustí v českých médiích. Některé články o Dakaru jsou zralé pro sociálního psychologa či mediálního patologa. V honbě za záběry se nesmí kameraman příliš mazat ani s dodržováním předpisů. Plná čára není zeď a co nejde předjet zleva, to se dá většinou předjet zprava. Teda motocykl asi není zrovna ideální dopravní prostředek pro natáčení Dakaru. Kamera na břiše, stativ na zádech. No, účel světí prostředky a znáš to. Zážitek nemusí být jenom pozitivní, hlavně když je silný. To je za řídítky kostitřasu zaručené. Navíc si tak trochu i zazávodíš. Ovšem, na rozdíl od skutečných závodníků máš jednu velkou výhodu. Vím, co máš na mysli. Můžeš zastavit a nechat se unést půvabem jihoamerické krajiny. Andské průsmyky jsou rájem pro milovníky jízdy na motocyklu. Ovšem jen tehdy, pokud jsi fyzicky zdatný a máš k dispozici spolehlivý stroj. Cesta průsmykem svatého Františka, daleko od veškeré civilizace, totiž stoupá do téměř 5000 výše. Spojnice mezi Argentínou a Chile byla postavena na